Zdravím vás, dámy a pánové, mé jméno je Druman a vítám vás u dalšího videa, u prvního videa na tomto kanále, díky mé úžasné YouTubeové kariéře. A dneska se vám tady hlásím z úplně takový, někdo by řekl už mrtvý hry v podstatě, ale ej, musím zaklepat na hrotě, já ji mám tady u srdíčku a jsme na serveru Survival Games, na minihře Survival Games. Nevím absolutně, jak teďka ty Minecraftové servery jsou aktuálně nějakým způsobem jako živý nebo jako nějaký aktuální. Teďka prostě Survival Games byl první server prostě, který mě napadl, protože prostě po dvou letech, co jsem tady tu hru absolutně nezapl. Netuším, co jako aktuálně je cool, co se teďka hraje, co je toto, asi budu muset kouknout na nějaký ostatní youtubery nebo někoho, aby mi poradil s tím. No každopádně já doufám, že tady to z toho video bude takový úspěšný start do mé nové kariéry. A počkáme, až nám teda hra začne a já se vám potom ozvu. 6.5 hours later. 3 weeks later. 2,000 years later. Ha! Gay! Aha, já jsem právě zjistil, že tady člověk, ono je to teprve člověk v lobby, on tady pak ještě musí čekat na tabulky. Už jsme teďka v lobby a snad už by nám hra měla brzo začít, teďka se tady lidi už začínají připojovat, tak já doufám, že každou chvilku teda začneme. Ještě štěstí, že jsem si toho všiml, protože bych tam čekal jako asi slušně dlouhou dobu na to, než by ta hra začala. Já bych se pořád mohl divit a pořád bych se mohl divit a pořád bych se mohl divit, proč ta hra nezačíná. Přemýšlím, jestli mám běžet do prostředka nebo se na to rovnou vykašlat. No. Každopádně je nás tady jenom 14, což jsem čekal, že se to naplní rychleji, vzhledem tomu, že v tom lobby tam bylo docela dost lidí, ale já na to kašlu a rychle poběžím někam tady do kelu. Já doufám, že už se mi tady ty čanky budou načítat pomalu. Počkej. A tady týpek má naštěstí jenom kalhoty a jenový pohodě. Já už jsem se ubal, že už má meč. No každopádně my máme zatím luk bez šípů, což je velice užitečná věc, jak to? Každopádně tady je bedna, tak doufám, že tady bude aspoň něco namlácení, protože... Halo. Oh, sekerka, nice, nice. Ne! Oh. Really, nigga? Můžu ještě zmátit tady? Hajzdíka jedno? Co ty? Ty bo. Takový face a bude se tady toto. Na mě. Každopádně, já se asi vrátím do lobby, protože nemá cenu tady dál strašit nějak. Tady to s tu mapu jsem taky hrál, takže absolutně... neaktualizovali žádný mapy. Čeští lvi preferují magnézii. Kamě čistě teoreticky napadá, že bych v podstatě mohl jít pro ty čestky. Ok, tak proto nejdu, protože jsem blbě odstartoval, protože nemůžu chodit. To bude zase, já nechci člověk naučit tady tu hru rád. A já děkuji, že mi to tady cinká pořád akorát a slyším úplně hodně toho. Díky tomu. Kam vede tohle a super, já mám tady díky shaderům, já se omlouvám, pokud vy nic nevidíte, ale já nevidím o moc víc než vy aktuálně. Já bych rád našel nějakou čestku, jestli by mi to jako uráčilo ta hra dát. Jo, tady je konec toho turnou, tam jsem říct, že to se stejně nedostaneme a já tamhle vidím čestku. A dvě dokonce česky, vypadá na úspěšný víkend. Tak, super, máme nějaký brnění, nějaký jídlo aspoň, tak si rovnou asi sežereme jedno jabko. No, TNTčka. Hele, a máme kompletně asi celo... Ne, nemáme, protože to byly ty kalhotky, ale... Máme sice TNTčka, dost armoru máme, ale co se týče zbraně, už taky máme. Dobrý, super. Tak já bych řekl, že my už jsme nějak tak v pohodě se základní výbavou a hádám, že v odsaď se asi takhle sem nedostanu. Já zapomněl, jak se plave. Hádám, že on tady asi na mě už čeká, co? Tak úplně zapomněl mluvit, protože se strašně soustředím, abych vůbec jako vyplaval z té vody. Hello, motherfucker. Oho, máme první kill. Ne, ne! A ten tady přišel odkaď, z jaký ty? Ne, proč tě zabil? Ten tam prostě jen tak skočí prostě vodníkať. Proč, pane bože? Super. Oni tady všichni, tady prostě je několik lidí, kteří čekají na to, až prostě nějaký ty arény budou to naplněný, aby do nich šli, ale vůbec jim nedochází, že když oni půjdou do nějaký arény, jako třeba teďka já jsem tady prostě čtyři asi těžko, ne, hráči, když jsem tady samotný. Když jsem prostě tady samotný, tak uvidíte, jak za chvilku se prostě oni začnou napojovat stejně, protože si říkám, tam je jeden člověk,
každopádně já doufám, že pokud jste si tady všimli, tak tady prostě mám webkameru, nebo na to není webkamera, to je normální kamera, ale vidíte můj krásný obličej, tak doufám, že aspoň vás to uspokojuje, protože pak mi to zase práci to editovat, jako protože to je plus další lajna, no to je na dlouhý vyprávění, ale každopádně doufám, že to bude v pohodě. Za 20 sekund už nám ta hra startuje a snad tentokrát nepřijdeme do koule, protože jako chcípnout během prvních 3 minut hry ani ne, bych už jako po druhý fakt nechtěl. Ale zabili jsme minule jednoho týpka, což už je úspěch jako. Musím někdy taky natočit nějaký Roblox, ale to se samotnému mě točit jako vůbec nechce. Protože tu hru absolutně já neznám. A nechám spíš radši na Bozimu, aby mě toto ukázal. Ale myslím, že ten týp jako mě ví. OK, dobrý. Oni tady mají na těch serverech anti-cheaty. To něco takového v Minecraftu vůbec existuje. Asi nebudeme cheatovat teda. Já jsem spíš potřeboval dostat rychle někam jako z hlavního proudu a někam zalíst prostě, kde je hodně beden a málo lidí. Což asi nevím, jestli vůbec nějaký takové místo na téhle mapě existuje. Každopádně, hele, tady jsou dvířka, tak já tady rychle prolezu za pultík. Hello, co si dáte? Že jo? A co byli, tady jsme v kuchyni, super. Užitečný, dobrý, super, pohoda zatím. A tady je skrytá bedna, máme jako enderpearl, což je dobrý, a jídlo aspoň. Čeká, to radši je beru, protože to jsou zrovna takové věci, které nechce, aby dostali ostatní hráči. A tady to by, ne. Předává jenom tak malý damage a ta sekerka tady prostě tam má attack damage 7. Každopádně mě by zajímalo, jestli se to ta arena vůbec jako nějak zmenšuje, protože zatím mi nějak jako nepřijde, že by se ta arena zmenšovala. Nebo aspoň tady nevidím nějaký odpočet do výbuchu nebo něco takového. Protože já fakt si absolutně nepamatuju, jak se tady ty minihry hrajou, jako takže. To je prostě opravdu nějaký znovu objevování něčeho zapomenutého. Tady zbývá 8 hráčů, to tady ty hry je docela rychlý asi. Jako je pravda asi, že ta hra možná jako nějakým způsobem svým upadá, protože dřív prostě se ty survival games si hrály prostě dejme tomu po 100 lidech. A po nějakých 20. Ne,